Takže fajn, teď vidíte trošku dalšího informačního videa. Dneska to bude bez střihu, protože nemám na to tak moc času a vysvětlím vám vlastně všechno úplně rychle. Takže první věc, proč nevychází videa na dva kanály Team Fight a MAV. Mě to přestalo bavit, takže už asi s natáčením YouTube končím, bude to jenom sem tam nějaký takový vlog informační rychlej, co a jak se v mém životě udává třeba a tak. Na druhý kanál je to z toho důvodu, mě to nebaví, Marka to taky nebaví, i když na svůj kanál sem tam něco někdy vydá. Já ho přitom nechám, ať si vydává, co chce, mě je to vlastně úplně jedno. Další věc je ta, že jak můžete vidět, mám vymalovaný pokoj, to je nádherný. To trvalo asi celý dva dny. Jo, já vím, je to hodně krátká doba, sice jsem něco mohl natáčet, ale prostě ten důvod je ten, že jsem si koupil Farming 17 a mám Eurotrucky 2, a jenže mi to nejde natáčet. Nejen z jakého důvodu, ale prostě mi to nejde. Blbne mi to. Tak z toho důvodu vlastně asi. Další věc je ta, že se pouštím vlastně do sebe přemění mého těla, jelikož mám asi 6 až 7 kg nadváhu, což už je hodně vážný, dá se říct, že už je to ještě asi 3-4 kg a mám obezitu prvního stupně, což nechci, takže zhubnu, mám v plánu zhubnout 5 kg a nabrat 10 kg svalové hmoty, což můžete potom vidět vlastně v závěrečném videu vlastně za 2 měsíce, takže vlastně ode dneška se budu vlastně fotit, bude to každý týden, takže každý týdenní postup se budu fotit, potom z toho zkusím udělat nějaký krátký sestřih, dám to tak to všechno do liney vlastně, tam se vám to bude promítat, jak jsem vypadal od dneška, za 2 měsíce. Takže prostě každý týden se vyfotím a můžete vidět vlastně, jak vypadám. Teďka vám to ukazovat nebudu, je to zbytečný, že jsem tlustej, vlastně skoro nic jsem do téhle doby nedělal, již od soboty pravidelně cvičím a je mi skvěle. A tak, takže od dneška jsem vlastně měl celý jídelníček, do popisku vám možná vypíšu, co jsem vyřadil a co naopak jím víc. Další věc je ta, že už jsem si objednal protein a gainer. Když tak mi do popisu videa doporučte nějaký gainer, nebo protein, nebo nějaký BCAčka, nebo nevím, jestli aj ten kreatin. Když tak mi to tam prostě napište, co byste mi doporučili, jestli z vás někdo něco takového používá. Budu určitě rád. Nebo když tak mi poradte něco ještě na změně mého jídelníčku, protože já se v tom tak moc nevyznám. A vedu to prostě zdrojů internetu, takže vlastně podívám se na ne, co je zdravý, co je nezdravý, co bych měl jíst a tak. Další věc jsou cviky. Teďka beru vlastně hodně na triceps cviky, jelikož mám hodně slabý triceps, neberu biceps, vůbec břicho, nic takovýho. Beru takový ty hodně hubnoucí cviky, takže třeba dřepy s činkama a tak. Mám jenom takový trapný, počkejte. Takový jako hodně starý činky, jsou to asi 2 kilovky, dvě a půl kila asi, mám dvě. Takže vlastně tak, takže prostě cvičím, cvičím, co se dá. Takže třeba kliky, dřepy, s činkama teda. Dneska je takový srandovní, ale prostě jsem šel jsem prostě do zahrady a teďka jsem tam došel a díval jsem se, co bych tak mohl si hodit na záda, udělal s tím pár dřepů. Samozřejmě, co jiného mě napadlo, betonový slupek, tak jsem si vzal malý betonový slupek, hodil si ho na záda, udělal jsem 30 dřepů a šel jsem do prdele. Takže jako jenom jsem to zkoušel, že jestli by to šlo, až jde to. Takže vlastně, jak se už jsem říkal v minulém videu, tak přihlášky už jsou vlastně podaný, takže já už jsem bez stresu, už jenom čekám na odpověď. Takže tak, jako, to takový, teďka už v pohodě, teďka budu mít víc času na sebe a na moje cvičení. Takže, jak už jsem ještě jedno zmiňoval a zmíním to zas, ode dneška, za 2 měsíce, můžete čekat video se mnou, s mojí přeměnou vlastně, jak vypadám teď a jak budu vypadat za 2 měsíce. Snad se to spraví, mám v plánu teda
5 kg zubnout, 10 kg svalových hmoty nabrat. Takže doufám, že se to podaří, já se s váma loučím a zdar!